Ve čtvrtek 25. dubna se v Tišnovské Sokolovně uskutečnil 13. ročník výstavy Gastrotour Akademie prací studentů střední odborné školy Fortika z Lomnice u Tišnova. Někteří zdejší studenti jsou i z Kuřimi a okolního regionu. Letos se zde vystavovalo nejen v našich krajích obvyklé stolování, prostírání a výrobky typické pro tu kterou slavnostní společnost, ale i ukázky reprezentující několik zemí celého světa. Součástí výstavy byly i různá vystoupení mladých umělců na jevišti Sokolovny, ale i barmanů a podobně. Vystoupil zde i kuřimský Arytmid Band ze základní umělecké školy v Kuřimi. Můžete si ho při jeho vystoupení poslechnout, zatímco obrazem vás vneseme do nádhery, kterou je lépe vidět na vlastní oči, než o ní jen mluvit.